Já nemám ani jabka, ve. To je vhaj, toto. Vaj. No já mám úplně, já mám full PT4. Moje. Ale já ještě mám. Nakazil. Nazdar, nazdar. Jdu. Wi-Fi ti, ne? Když jsi špatný. No tak on se ještě ani nehybí. A tě jdu vyhrat. Pojď sem, bro. Tyve, pojď sem. Hej, on mi dal fakt. To si já i srandu, ne? No super, co tě nějaký kdy? Pojď sem. Jsi můj, bro. Ne, Antis, ne. No, výborně. To mám umřel. Už napište říky. A tady. A tady. Pojďte. Jo. Já nechte mi kill. Už si trošku letí. Já naháním. Dobře. Dobrá, vám se dead, vole, díky. Můj kill určitě. Když si budeme rád, ne? Ne, kámo. Kámo, to není léčit. Kámo, už nikdy ho nebere. Kámo, já mám 5 asistů. Kámo, kámo, taky 5 asistů. Já mám 4. Kámo, už nikdy, vole, tě nebere. Nikdy. Jo, pojď sem. Jo. Kámo, to si děláš kozy, vole. No tak to ne, kámo. To ne. Ty vole. Mohl bys skočit tam za Antisem, víš co, kámo. Pojďte, a jde, pojďte ho. Kudák. Je můj kill, no pojď. Final kill. Antis, no jasně. No, no tak tak. Já mám jít dohle. Kámo, já v životě nehrou, v životě. Díky, jste si dělali Antis, je největší kr... Nazdar.